Tak, já vás vítám u druhého dílu výkladu karet pro životní čísla a co bys měl právě teď vědět. Tak, životní číslo bude náhodné a podíváme se. A intuitivní výklad bude pro životní dvojku. Zůstaňte se mnou. A intuitivní výklad bude pro životní dvě. Tak, nejdříve se podíváme na vaši energii, teď a tady, a co byste měli vědět. Tak, životní dvě. Tak, máme tady šestku holí. Úžasná energie. Tak já cítím, že s vaším přístupem, pohledem na život, a tak pokud se vám to nezdá, a tak karty na to mají tak trochu jiný názor, protože v podstatě říkají dobrá práce. Dobrá práce, vedeš si dobře a díváš se na to dobře, jen tak dál, pokračuj. Takže pokud se životní dvojky necítíte, že jste v nejlepší kondici, tak já cítím, že jdete správně. Lidi na vás mají rádi. Vedete si mnohem lépe, než si vy sami uvědomujete. Máte si vzpomenout na to, kam jste to dotáhli. Kde jste začínali, odkud jste začínali, z čeho jste začínali. Jste mnohem dál, než jste byli, řekněme, před rokem, před dvěmi, před třemi. Takže nezapomínejte na svůj úspěch. Každý dílčí úspěch se počítá. Tak co byste měli vědět? Tak páže mečů, královna mečů, poustevník, eso pentaklů, spravedlnost. Dobře, královna holí. Tak, já už chápu, proč je vaše energie šestka holí. Tak, milé životní dvojky, já cítím jednu věc. Vy si máte opravdu vzpomenout na to, kam jste to dotáhli. A v podstatě věnovat se tomu úspěchu. Podívat se zpětně a říct, ano, dobrá práce. Bude to potřeba. Proč? Protože já cítím, že ve vaší profesní nebo společenské energii se budou vyskytovat opravdu pomluvy, budou se vyskytovat řeči, které budou za vašimi zády. A tady je velice důležité vstoupit do svého plného sebevědomí a věřit sám v sebe. Aby vás tady tyto negativní věci nezastavili a vy se nezaobírali špatnými, řekněme, věcmi nebo nepodstatnými věcmi. Já cítím, že vy máte kolem sebe nejenom, že dobrou energii, ale i zároveň máte kolem sebe někoho, kdo vám buď nepřeje, nebo kdo vám může opravdu závidět tam, kde jste v tom životě. Ať už je to práce, ať už je to postavení, ať už věcí, které jste dosáhli. Pro vás se to může zdát, řekněme, mohl bych dosáhnout více. Ale pro někoho je to všechno, co si možná přáli. Takže nedejte na tady tyto věci. Jo, protože může se k vám dostat něco, a co vás může opravdu buď zastavit, nebo se ponoříte do toho, to, co říkal ten druhý, a začít pochybovat o sobě a kam jste to dotáhli. Definitivně tohle prostě cítím a já cítím, že vy potřebujete být ve své plné síle, důvěře v sám sebe, ať se děje cokoliv. Protože já to řeknu takhle. Pokud se ve vaší profesní oblasti vyskytuje někdo, kdo o vás šíří opravdu drby nebo negativní věci, pomluvy, a mnozí lidé tomu věří, aniž by za vámi došli a chtěli by znát vaši stránku příběhu, a tak vy můžete vědět, že tito lidé nikdy nebyli vašimi fanoušky nebo vašimi příznivci.
Protože lidé, kteří chtějí objektivní názor, ať slyší cokoliv, tak tomu nedávají většinou pozornost. Buď si to sami ověří, nebo se rovnou zeptají. Ale pokud někdo roztříští nějaké drby a mnoho lidí budou jako ovce a budou tomu věřit, aniž by se zeptali vás, nebo aniž by si udělali nějaký zdravý úsudek, jestli jsou tyto informace pravdivé, tak věřte mi, že to nemá cenu. Protože to se ukazuje, že tito lidé v podstatě jenom vyčkávají, až vy uděláte nějakou chybu, nebo až se jim něco hodí do krámu. A tito lidé nikdy už od začátku nebyli, řekněme, vašimi příznivci, vašimi fanoušky, nebo lidé, kteří by vám přáli ten úspěch. Takže netrapte se těmito lidmi, když něco takového opravdu vyvstane. Protože, jak říkám, máte tady nějakého škůdce, který vám buď může kazit reputaci, může vám kazit úspěch, může vám kazit progres nějakými blbými keci, když to řeknu opravdu takhle, nebo pomluvy, které se nezakládají na pravdě. A vy, jak jste v této rovině, že jste úspěšní a možná to ani nevidíte, tak potom se může opravdu stát, že vy se zastavíte, protože tamhle někdo něco povídal, tam se dělají drby, tam vám někdo kazí reputaci nebo jméno, nebo biznis, nebo cokoliv. A vy potom začnete pochybovat o sobě a přestanete přitahovat pozitivní věci do vašeho života. Až tohle nastane, tenhle výklad považuji za nadčasový, tak až tohle nastane, nenechte se otrávit. Ano, přijměte, řekněme, věci, které se vám na vás nelíbí. Třeba přijměte kritiku. Ale pořád věřte, že to, kým jste, co jste dosáhli, že to je tvrdou prací. A vy můžete tyto negativní věci v podstatě využít pro svůj vlastní benefit. To znamená, že nedostává se to do mého já, nedostává se to do mé esence, ani do mého sebevědomí, ale v podstatě já si tyto věci beru a v podstatě každá negativní věc, která přijde, i ty pomluvy, které tady budou, i to něco nepříjemného, opravdu něco nepříjemného se tady může vyvstat, protože bohužel máte tady škůdce. Jo? A ten škůdce potom může nějakým způsobem opravdu zhatit nějaký plán, jo, nebo něco takového. Proto cítím, abyste opravdu šli do sebe a viděli, ano, já mám na tohle, ano, já se dokážu poprat i s tímhle. Buďte opravdu profesionály. A nenechte se rozhodit tím, že se budete zbytečně opravdu marnit dech a bránit se a vysvětlovat, tohle takhle nebylo a nevím, co ještě. Jo, protože jak říkám, pokud to budete vysvětlovat lidem, kteří se přidají jako stádo ovcí k něčemu, co jedna paní povídala, nebo druhý povídal, nebo ach, to je potom opravdu ztráta času, protože ti to lidé, já to říkám takhle, normální lidé, kteří jsou fakt vědomí, nedají prostě na drby, nedají. Ať už uslyší cokoliv skandálního, ať už uslyší tamhle to nebo ono, ne, oni to jedním uchem vyjde, nebo vejde a druhým to vychází, protože ti lidé si sami udělají obrázek, anebo jsou natolik opravdu vědomí a moudří, že dojdou si za tím člověkem, nebo otestují si to sami za sebe. Ale není to o tom, že jeden řekne tohle, druhý řekne tohleto a stádo ovcí se přidá a je to jakoby založeno na pravdě. Jo, a vy pamatujte si, že ten, který vždycky něco takového roznese nebo začne takovou tu negativní energii, tak ten bude hrotit vaše jméno, špinit vaše jméno nebo špinit vaše úspěchy nebo jak jste se k ním dostali. Protože sám ten člověk bude v pozici, kdy vy můžete říct pravdu. Takže nikdo se nebude opravdu zabývat, špinit vaše jméno, než ten, kdo se bojí, že byste vy o něm řekli tuhle pravdu. A vy si vybíráte, já nebo cítím, že vy si vybíráte, jakoby nestarám se do ničeho biznesu. Je mi to jedno, nestarám nous tam, kde to pro mě prostě není. Ale jsou lidé, kteří se do vašeho biznesu prostě budou cpát. A kteří budou dělat prostě takové věci, jaké vidím.
Ale vy si tady opravdu vybíráte moudrost, protože je to jako kdyby já se do nikoho nestarám. Jo, já nikomu výrazně nemusím ubližovat, abych toto měla. A pak jsou lidé, kteří musí dělat tohle, aby na sebe upozornili a chtěli, jo, vás od něčeho odtáhnout. Jo, ale jak říkám, máte tady karmu, takže vy se bát opravdu nemusíte, protože ono jde fakt vidět, jo. Já se do nikoho nestarám, je mi to jedno, jo, ať si dělají všichni, co chcou. Jo, já si prostě věnuju tomuhle, vy se fakt věnujete tomu, v čem v životě jste úspěšní a jdete si zatím. A pak přichází někdo takhle nevyzrálá energie, která musí strkat nos všude tam, kde nepatří a vlastně takhle na sebe upozorňovat. Jo, ale karma tentokrát stojí opravdu u vás a je to z toho důvodu, že vy nikam ten nos necpete do cizího biznesu. Vy si všímáte svého. Vy si všímáte na to, vy si všímáte oblasti, kde jste úspěšní. Jo, a vy nepotřebujete se dívat tamhle, co dělá ten druhý, co řekl ten druhý. Jo, vy se fakt zaobíráte buď svojí prací, nebo tím, co vás baví v životě. A nevšímáte si nikoho jiného, ale tento člověk, ten si všímá úplně všeho. Taková nespokojená povaha. A jak říkám, pokud narazí na vás, tak vy budete těmi, jo, kteří začnou o sobě pochybovat. Nepochybujte, nepochybujte. Jo, karma vám opravdu drží v tomhle záda. Jo, proč? Protože vy do nikoho nic nestrkáte. Vás nikdo nezajímá, co řekl kdo, kdo vydělává tolik, nebo kdo má tohle, kdo nemá tohle. Vy si všímáte svého dílčího úspěchu. Proč? Protože vám to nějakou chvíli trvalo, než jste se dostali tady. Jo, a tohle jeho karma prostě nepřipouští. Jo, takže tenhle člověk si potom cokoliv tady vyvolá, tak ta pozornost bude krátkodobá. Jo, nebo ta negace bude krátkodoba a bude zírat, že vy vlastně budete pokračovat dál, budete mnohem silnější, protože ten člověk očekával, že vás tím nějak jako střepe, zastaví, znejistí a já nevím, co čeká tahle osoba, fakt ne, nechápu to. Nerozumím, co on očekává, nebo ona, co očekává, nebo oni, co očekávají tím, že tady hodí prostě něco do vašeho energetického pole, do vašeho fyzického světa. Nechápu to. Jo, je to prostě hloupost. Toto je hloupá energie. Prostě marnění času. Jo, a budou se opravdu divit, že jste nakonec ještě mnohem silnější, že vás to nepoložilo na lopatky. A já v této chvíli cítím, natřete jim zrak, natřete jim zrak. Tak, Gaia, propojení ze zemí. Tak, naděje, láska a přijetí. Sanat Kumar, aktivace světla. Nenechte se fakt ničím odradit. A až když přijde tenhle problém nebo tahle situace, snažte se být co nejvíce ukotvení a neberte si to opravdu osobně. Ale použijte to jako vaši zbraň, jako váš benefit do budoucna. Protože, jak říkám, nenechte, aby to, co jste dokázali až do teďka, někdo jenom přišel, něco řekl nebo udělal, nebo o něco se tady pokusil. A vy přišli nejenom o ten svůj progres, kam jste dospěli až tak daleko, ale nenechte, aby někdo zastínil to vaše světlo. Ba naopak, zařte co nejvíce silně. Tak jo, a to byl intuitivní vzkaz pro životní číslo 2.